Já bych krátce představil pana inženýra Čermáka, je jeden z prvních, který nám pomáhal náš blockchain budovat. On je Enterprise Architect, myslím, je to tak? Jo, Enterprise Architect IBM. Enterprise Architect IBM a v podstatě jsme uzavřeli první smlouvu na podporu IBM pro náš blockchain. To téma si myslím, že je velice zajímavé, CryptoAnchor a průmyslový blockchain. CryptoAnchor je asi velké téma a IBM se mu teď v poslední době hodně věnuje, takže je to vaše. Takže já to představím. Za prvé teda, co jsou to ty CryptoAnchors nebo kryptokotvy. Ty kryptokotvy vlastně reagují na nějaký požadavek, který tady vlastně na tom trhu vzniká, na padělání různých výrobků. Možná tady je zajímavý ten graf, že nejvíce padělají boty. Ale je tady i pro elektrotechnickou asociaci hned na 4. místě Electric Equipment, takže je to téma. A u těch elektrických zařízení to ještě má specifické dopady. Ale nicméně, proč je tam to krypto, že? To krypto vlastně vzniklo jakoby na základě právě blockchainu, který jako se dost často používá, a pak vysvětlím proč. A jedna z takových jakoby vlastností do blockchainu, že on zakryptovává právě to unikátní ID v té své databázi. A tím pádem vlastně jako ty kryptoměny můžou být tímto ochráněny, protože vy vlastně pokaždý, na rozdíl od klasické bankovky, kde máte vlastně takové ty typické jako hologramy nebo typické ochranné prvky, tak u kryptoměn vlastně jako ten ochranný prvek je v tom unikátním sériovém čísle. A když se do toho blockchainu vždycky podíváte, zjistíte vlastně celou historii, to znamená, že ta bankovka, jako kdy vznikla, kdo jí, jako v jakýma transakcemi prošla. A něco podobného je právě možný používat i u těch CryptoAnchors. Nicméně, jako tady je zajímavý, že je to hodně spojený právě i s fyzickou reprezentací nějaké, protože typická věc je, že vy si vyrazíte prostě na svůj výrobek sériové číslo. No, ale dost často se to dá dělat jinak a já právě tady mám trošku takový na začátku takový vzdělávací jakoby pár slajdů, kde se jako trošku tomu obšírněji věnujeme. Takže já bych na to kouknul. Takže jako ano, klasické CryptoAnchors jako jsou takové ty ze světa IT, kde mám prostě uvnitř nějaký secret, nějaké heslo. Já se ptám na to, za to heslo jakoby je mi poskytnutý nebo ne. Na toho se lehce dotkneme. Pro nás jsou spíš zajímavější ty druhý případy, kdy ta CryptoAnchor je jako založena na nějaké typické charakteristice fyzické toho výrobku. Těch možností je tam celá řada. Zase se pár z nich dotkneme, až budu uvádět ty příklady. A taková tak nejklasičtější metoda je vlastně pak jakoby nějaká jako embedded security, to znamená nějaké jakoby něco, že natisknu na ten výrobek. Že to typicky jsou to bankovky třeba, jo. Zase je to specifické téma, ale tam ten blockchain nehraje takovou roli, protože v tomhle případě je cílem, aby jsem jako na první pohled viděl, zda to je padělaný nebo ne. Když to u toho blockchainu vyžaduje jakousi interakci právě s tou databází pod tím. A to si ukážeme hned dál. A tady je pár příkladů vlastně, nebo taková trošku kategorizace jakých těch use caseů, jak to může vlastně jako probíhat. Máme nějaký jakoby fyzický ten fingerprint, to může být třeba nějaký unikátní struktura materiálu, kterou já si přečtu nějakým přístrojem, typicky to může být kamera, a dneska už to může být i kamera od mobilního zařízení. No a tu dekóduju a podívám se podle toho kódu, který z toho vznikne přes nějaký jako AI model, zjistím nějakou charakteristiku, která vlastně mi vytváří ten unikátní identifikátor. A ten si porovnám s databází, když jsem teda výrobce, tak se podívám do své databáze. Ale samozřejmě tady už je právě ten moment, že místo té databáze se tam nabízí ten blockchain jako validní, jako médium. Zase si pak ukážeme, proč to tak je. Typicky je to proto, že ten výrobce tam tady nemusí být nastále, může zaniknout a pak by celá tato věc jakoby s tím zánikem toho výrobce zmizela, což je jako nežádoucí scénář. Jiná varianta je, že zase mám ten fyzický otisk, dekóduju ho, ale podepíšu ho, abych měl tu jistotu, že to je ten pravej, tak ho podepíšu pomocí PKI, klasické kryptografie, svým klíčem a získám vlastně tím jakoby certifikát, který si pak můžu přečíst. A vtip je v tom, že v tomto případě já nepotřebuju teda ten blockchain, nebo respektive tu databázi zatím, a už ten reader mi řekne, že vlastně jestli to je validní nebo nevalidní. Celý problém totiž jako toho prvního scénáře je v tom,
že když jako se tam někdo dostane, nebo když někdo jakoby ohekuje ten reader, tu čtečku, tak mi může jakoby podsunout něco, co není pravda a může použít takzvaný reply attack, to znamená, že jakoby pravidelně mi podstrkuje jinou informaci, než kterou jsem já získal vlastně tím sejmutím té fyzické charakteristiky. No a pak proto se používá vlastně taková ta sofistikovanější metoda, založená na tom principu challenge response, kdy vlastně já nejprve se dotáži specifickým způsobem vlastně jakoby toho zařízení, nebo ta čtečka jakoby se zeptá vlastně jakoby toho předmětu a ten předmět vrátí specifickou odpověď. Jo. Znáte to z internetového bankovnictví, jednorázové heslo, které se generuje podle času, tak něco vlastně to je úplně stejný princip. Takže kdyby vám tu komunikaci někdo odposlech, tak příště vám to nepomůže. Tady je teda hodně chytrá věc, že tohle se dá založit nejenom teda na softwaru, který jak na té druhé straně jakoby v těch běžných případech odpovídá, ale může tam být i jako fyzická charakteristika, která se mění. Já to můžu třeba ozářit specifickým světlem, specifickou barvou světla a podle toho se mi vrátí specifický respons. Jo? Takže to může mít i takovou jako fyzickou charakteristiku, která třeba jakoby je poněkud jako neobvyklá. Když se podíváme dál, tak tady ještě jedna taková hodně zajímavá věc, a je to totiž jako specifický případ toho, to je vlastně rozšíření toho principu, že challenge response, jak chránit vlastně třeba čipy. U těch čipů ty se velice často klonují a není úplně jednoduchý do nich vetknout jakoby to sériové číslo nebo ten unikátní identifikátor. Běžně se to dělá tak, že je nějaká chráněná paměť, kterou když jako chci přepsat, tak se poruší. Ale chytřejší metoda je právě ta, co tady byla zmíněna. Myslím, že IBM bylo někde na tom začátku, dneska už je to poměrně, jak jsem se díval, i běžná metoda. To znamená, že tam je jakoby ten takzvaný PUF, to znamená Physically Unclonable Function, a ten PUF jako je algoritmus, který využívá nějaký specifikum toho čipu. Typicky to bývá, že ten čip, když se vyrobí, tak v těch jeho pamětech, které tam vlastně jakoby jsou vypáleny, je nějaká náhodná hodnota, která tam po té výrobě zůstane. Ta náhodná hodnota se vezme jakoby ten klíč a na základě toho klíče já vytvořím vlastně jakoby veřejný klíč, který jako dám k dispozici. To znamená, že ten secret vlastně pořád zůstává jako v tom čipu, je to ta náhodná hodnota, nebo to může být specifická hodnota třeba toho oscilátoru, která je pokaždý trošinku jiná v nějakých tolerancích. A to se vezme jakoby ten secret, z toho se vygeneruje vlastně jakoby pak ten public klíč a s tím public klíčem já testuji, zda ten čip vlastně jakoby vrací ten response, odpovídá tomu public klíči, který jsem získal při té výrobě. No a to je jako zajímavá metoda, která teďka se používá u IoT přístrojů, protože chci vědět, že ten IoT nebyl podsunutý nějakým jiným výrobcem, zda není prostě jako modifikovaný. A tohle je jeden z případů, kdy vlastně jakoby se tomuto dá zabránit. Já tady nejdu teda do těch detailů, tady je pak i vidět celý ten mechanismus. Je tam nějaký LPN, což je jako diskriminátor, protože tam je problém u těch polovodičů vlastně, že oni jako nemají 100%, jakoby, to není prostě binární kód, ale to je jako fuzzy binární kód. To znamená, že ty bity jsou třeba v 90% jako podobný, ale ne ve 100%. A to LPN právě dělá to, že z toho jakoby vygeneruje pořád stejnou odezvu. Takže to je taková zajímavost. A kdybych šel dál do těch konkrétností, takže tady je, ano, a tady je pak jako výrobek, který nabízí IBM. Jediná věc, co jsem nezjistil, jestli už jakoby obecně na trhu, že byste se ho mohli někde objednat. Já si myslím, že to má vždycky charakter projektu zatím, jo, že to není takový ten cost of the shelf, jo. Ale je to, IBM to nazývá verifier a je to jakoby, skládá se to ze dvou částí, skládá se to z hardwareové komponenty, což je taková klipsa, která se nasadí na standardní mobil, na jeho kameru a rozšíří té kameře možnosti. A pak je to softwarová komponenta, která vlastně běží jako v backendu a která je založená na AI, to znamená, je tam normálně model, který je vytrénovaný na to, aby rozpoznával konkrétní charakteristiky, které vlastně jakoby získává vlastně jakoby ten device. No a v podstatě ono to tady trošinku také jako označení. Takže ten optický, ten mobilní telefon se rozšíří a ten optický device tady je chytrej a má zvětšenou přesnost, dokáže osvětlovat jakoby
ten zkoumaný materiál specifickým spektrem světelným a testovat, jak se to chová při tom osvícení. Z toho je schopen sebrat určitou charakteristiku, něco jako spektrometr, to se pak ukážeme dál, a na základě toho jakoby získat jakoby odezvu, která je typická pro konkrétní nebo pro specifické materiály. Zajímavé je, že to funguje nejenom na pevných látkách, ale třeba i na kapalinách, což je pak ukážu na nějakém příkladu motorového oleje. A nicméně důležitý je tam ten model, který a možná právě proto, jakoby to není komoditní záležitost, protože ten model je potřeba vytrénovat jakoby pro specifické použití. Takže proto to IBM nabízí jakoby projekt nebo jakoby službu, to znamená, že jak ten hardware, tak ten model a ten jeho trénink jakoby potom. Zajímavý je pak i vidět ty konkrétní příklady, které jsou tady na tom dalším obrázku. Jeden z nich je, tady jsou 2 nebo 3, jeden z nich je rozpoznávání diamantů. To znamená, že jakoby americká geologická společnost vlastně jako to používá pro otypování diamantů. To znamená, že se to čidlo se namíří na ten diamant a ono rozpozná jako typické charakteristiky, tam se tomu říká 4 Cs, to znamená, že to je cut, clarity, karát and color. Jo, to je vlastně tady dole. A zajímavé je, že to je taková typická jakoby zlatnická záležitost, jako nebo devantářská jakoby metodika, kterou ovšem ten přístroj dokáže do značné míry jakoby nahradit právě tím, že to sejme a přes tu umělou inteligenci dokáže s nějakou určitou pravděpodobností identifikovat, o jaký typ diamantu se jedná. A ten diamant pak jako je možný oklasifikovat ve smyslu toho, že na základě těchto unikátních charakteristik patří někomu, nebo je to nějaká známá položka, která třeba byla prodaná někde a tak dále. Něco podobného se používá ve farmaceutickém průmyslu. To je celkem i běžná věc, jak jsem pochopil dneska, že máte pilulku a vy vlastně jako ji zase dokážete tím přístrojem identifikovat, ani byste museli dělat chemický rozbor. Víte, kdo je výrobce, když zjistíte, co to je za výrobce, zjistíte asi i, co to je jako preparát chemický. A vlastně jako oni to používají právě v domovách důchodců, právě když ty babičky a dědečkové zapomenou vlastně, jako jaký prášky mají tam hromadu rozházených, tak tím přístrojem oni to dokážou jakoby pozbírat zpátky a říct si, ano, tohle musí vzít 2krát denně, to je na tohle a na tohle. Takže to je taková zajímavost. Ale asi tam nejlepší, co se mi nejvíc líbilo, je ta identifikace originality motorových paliv, tady je to teda olej nebo nafta, a ten přístroj dokáže podle výrobce zjistit právě tu optickou charakteristiku, něco jako ten spektrometr, to znamená, že na konkrétní frekvenci světla dokáže sejmout konkrétní spektrální čáru, a která je charakteristická pro konkrétní šarži. Pokud by tomu tak nebylo, tak je tam ještě ta varianta, že je možný do toho motorového oleje nebo do té nafty přimíchat specifické jakoby přísady, které nemění jakoby ty fyzikální vlastnosti, to znamená, ta nafta nedegraduje nebo není horší než jiná, ale vlastně si ji dokážu označit a dokážu s ní udělat něco podobného jako u klasického výrobku, když na něj vyrazíte to seriové číslo. Nicméně pak potřebujete ten přístroj, který vám to dokáže zpátky dekodovat a řekne vám, tohle je na tom, tohle je ten unikátní šarže vlastně jakoby toho paliva nebo toho oleje nebo té substance. Takže to je taková zajímavá charakteristika, a kterou tady jako tohleto nabízí. Teďka bych se vrátil k té úvaze, proč vlastně jako je tam dobrý ten blockchain. Samozřejmě tohle všechno může fungovat tak stejně dobře, jako když máte jako výrobce, když máte tu databázi, kde vlastně máte tu UID schovaný a vy to porovnáváte vlastně jakoby s tím, co získáte z toho skenru. Nicméně problém je v tom okamžiku, když ten výrobce zanikne, anebo když se mění vlastnictví vlastně jakoby toho výrobku. Což není neběžná věc, že vy něco vyrábíte, je to nějaká komponenta, která se dostane zase do nějakého jako většího celku v průběhu nějakých dalších jakoby výrobních stupňů. A v tom okamžiku jakoby se taková ta jednoduchá evidence ztrácí. Můžete mít jako menší výrobce, větší výrobce, ty menší třeba zanikají. Tak a ten blockchain je jako v tomhletom jakoby stabilní prostředí. Notabene, pokud ten blockchain má charakter vlastně toho průmyslového blockchainu, který tady nabízí ELA, to znamená, že jsou v něm soustředěny důvěryhodné subjekty a má to takový kolaborativní charakter. To znamená, že vy vlastně u klasického blockchainu veřejného za tu transakci vlastně musíte platit. Kdežto v tomhletom případě
ten poplatek je řádově menší nebo i žádný, pokud vlastně ta komunita v tom vidí jako hodnotu, že to takhle jakoby má cenu dělat. Jo, to znamená, že pokud má EIA už 33 nodů, tak i kdyby nějaká společnost zanikla, tak pořád je možný se k té informaci tohoto typu vlastně dostat na nějakých jiných nodech a to je ta obrovská hodnota právě jakoby toho blockchainu zatím a je to vlastně i důvod, proč ten blockchain budovat třeba takovýmto komunitním způsobem, jako to EIA dělá. Tady pak jako příklad, jak by to třeba mohlo fungovat. Vlastně na začátku to bude fungovat tak, že ten výrobce si zaregistruje vlastně jakoby ten výrobek nebo tu jeho typickou charakteristiku pomocí toho skeneru a uloží se do své databáze a ze své databáze se to propíše do toho průmyslového blockchainu, který se pak sdílí prostě s tou komunitou těch výrobců. A pak to může pokračovat dál, že vlastně pokud ten výrobek někomu prodá, tak ten výrobek se posune vlastně jako v tom logistickém řetězci do nějakého velkou obchodu, tam se ho koupí a zase se tam může jako oskenovat, že už je tam. Totiž krása té věci je ta, že pokud ten cyklus uděláte včas, tak vy pak jako můžete opravdu i na základě toho sériového čísla, které v tom jako je schováno, určit, že ten výrobek někde měl být nebo že už vyexpiroval a že měl být v Evropě a nemá být v Číně třeba, že jo. A takže to je ten smysl. Nicméně jako ta myšlenka je taková, že v každém stupni, to znamená, že když to pak někdo vezme, zamontuje to do svého zařízení, typicky to může být IoT přístroj, nějaká kamerka nebo nějaké čidlo, které montážní firma koupí z toho velkou obchodu, zamontuje ho někam, zase si zaznamená do toho blockchainu, že vlastně bylo použito, to znamená, že už nemůže být prodáno, protože někde ho má někdo namontováno na baráku. Může se stát, že to čidlo v průběhu toho životního cyklu odejde, bude třeba ho vyměnit. A pokud jakoby ten jakoby cyklus bude dotažen, vlastně to skenování, toho použití, tak to čidlo vyběhne, prostě ukončí se jeho životní cyklus. No a celý to sériové číslo, který někde tam jakoby se pohybuje, jako je odepsaný a to znamená, že dál, jakoby, kdyby ho někdo chtěl skopírovat, tak je mu k ničemu, že v tom blockchainu už bude navždy jako napsán, že tohle sériové číslo není možné použít a je třeba mít nějaké jako nové. A kdyby si tam někdo chtěl vložit nějaké svoje číslo, zase to není úplně jednoduchá věc, protože jako je to tvořeno z důvěryhodných subjektů, stejně jako toho EIA Chainu, to jsou firmy, které mají prostě že IČO, prostě jsou registrovány. To znamená, to není anonymní jako vlastník, jako u těch public blockchainů, kde vlastně kdokoliv si může stáhnout software a provozovat ten node. Takže tohleto jakoby velice dobře koresponduje s tou ideou toho EIA Chainu, která tady byla na začátku představená. A to znamená, že to sériové číslo tam definovaným způsobem vznikne a definovaným způsobem zanikne, pokud ten životní cyklus se uzavře. No a kdybych jako na závěr pak ještě ukázal tu představu v tom nejširším, v tom makroměřítku, tak pak by to mohlo opravdu fungovat tak, že i takovouto metodu validace jakoby původu a historie toho výrobku může nabízet i státní správa, třeba Hospodářská komora nebo Ministerstvo průmyslu nebo jednotlivé zastupitelstva prostě České republiky. No a pak jako ten výrobce, pokud si to zaregistruje a tyto instituce budou nabízet vlastně jakoby tuto službu ideálně jako zadarmo nebo za nějaký nepatrný poplatek, aby tam nebyla ta bariéra, že se někdo ostýchá, tak najednou máte jistotu, že po celém světě, kdyby na každém zastupitelstvu vlastně tahle služba byla nabízena, tak si i v takových exotických státech můžete vždycky zkontrolovat, že ten výrobek je váš a že ten byl podvržen. Takže to je ta myšlenka zatím, která je pak podporovaná tím skenerem, který například může být jako jeden z těch zařízení, která ta data do toho poskytují. Takže to za mě ve zkratce všechno. Takže děkuji za pozornost a pokud máte nějaké dotazy, tak buď to teď, anebo pak v kuloárech.